jste hlavní organizátorkou, takže máte všechno na triku vy. Co vás zaskočilo, překvapilo, milé, nemilé? No, milé mě překvapila hojná účast libereckých diváků, protože vždycky to máme tak, že je třeba skoro plno, ale jsou to většinou účastníci, ale to teda jsme vybírali vstupný jak diví překvapivě. A co mě nemile překvapilo, to byl dnešní ranní budíček ve Větrníku, kdy účastníci se těšili na to, že se konečně vyspí, protože předchozí dva dny museli vždycky vyklidit tělocvičnu, aby tam mohl být program. No a dneska se ukázalo, že nakonec taky museli vyklidit tělocvičnu, což teda mě hrozně mrzí a velmi mě to mrzí. A doufám, že s tím do příštího roku něco uděláme, že to bude... Ale tak každá zkušenost dobrá. A ty náplně třeba... Náplň, obsah jako těch představení, jako jak jste s těmi účinkujícími. S těmi účinkujícími jsem naprosto spokojená, protože byli vždycky všude včas. Akorát já jsem bohužel žádný představení neviděla. A když už jsem viděla, tak jsem si říkala, soustřeď se. A dívala jsem se, ale jako dívání to byla jediná činnost, kterou jsem v tu chvíli byla schopná dělat. Takže jsem koukala, ale takový to, jak když čtete knížku a zjistíte po 10 větách, že jenom mechanicky přejíždíte popisy. Mě to hrozně mrzí. A chtěla bych jednou třeba dojít toho, že toho úspěchu, že si organizátor užije svůj festival. Mm-hmm. A hodláte pokračovat, jako, že to budete zrovna vy tím organizátorem na příští rok? Že to přeberete? Puchy, co bude zítra. Mm-hmm.